koukej na to pití, víš, co se stane, když ho vypiju? Nevím, proč je tak růžové. O, mňam, je fakt skvělý, mňam, a koukni, o, já jsem myslel, že budu běhat rychle a neběhám, to je na nic. Láva, pozor! Podle mě máš tak 5 kg navíc, počkej, tady nepřežijem, protože jsme ještě tam nahoru. O můj bože, veska si ten drink byl úplně na nic, kvůli tomu jsme umřeli. O, kde ty jsi taky umřel? Já jsem taky umřel, já nevím, co mám dělat. O můj bože, ty neznáš podlahé láva, kde děláš si srandu? No, co se tam dělá, vysvětlíš mě to? No, prostě ze země začne téct láva a ty se to musíš vyhýbat, co na tom jako nechápeš, ty hloupý dítě. Co tady tak smrdí? Kde, ty se pokadil? Ne, to je máma se pokadila, co říkáš? Moje máma se nepokadila, to je ty a je ty nemá kalhoty, takže se nemá kam pokadit. Já už vím, co tady smrdí, oveska si koukej. Co? Bezďák. Ne. Čo bouchale, nekoupíš mi tady ten jetpack? Já už ho mám bezďáku, koukej. A koupíš mi ho, prosím. Nebo ti kupovat nic, sama málo. Když mi ho koupíš, tak ti dám bonbonek, sladký. Nebyl by drobáček bezďáku. Hlasujte pro nějak... Co si myslíš, ty chudáku, jenom vypadni. Hlasujte pro nějakou mapu, mně se líbí taková to úplně napravo. Jo, ona vyhrála! Bože, co to jako má být? Jo, to je nějaký parkour hnusný. Vypadá to tak, na tohle jako laser, co vás zabíjí. 100% pozor, musíš to přeskočit. A já jsem skočil tady na týpka, musíš dostat se více nahoru, než to vlastně nepřežiješ. Co ty má dělat? No, zbězem, počkej. Musíte se dostat úplně nahoru bez děku. Dělej, lava už se teče ze země. Ty tečeš. Ty jsi mě shodil bez děku. Já vím. A proč to jako uděláme, než jsme kámoši? No to tam nejsme. A kdo jako tvůj kámoškit? Jsem tady druhý nahoře. Oveska jsi můj nejlepší kámoš. Co? Ty jsi nejlepší kámoš bez děkem. Nejsem. Tady máš burger třeba. Jo, dík. Mňam. A drobáček by nebyl. O, ty máš drobáček. Pej. Fuj. Píš si tohle bez děku, tady máš výkačka, ti tolik nesmrdí z pusy. Fuj, to je nosený. Ty si nechci dát z výkačka, aby tě nesmrděl z pusy. Začnu zabít. O můj bože, on skočil dole, aby si nemusel dávat žvíkačku. Jo, tak jsem vysoko, my jsme jediní tři přežili. Dobrá práce, kde ty jsi přežil? No vlastně jsem přežil toho celkem jednoduchý. No nemá obličej ta holka, to nebudu balit. Já už myslel, že ji půjdeš zbalit, no a pak jsem taky viděl, že nemá obličej se tohle, tady máme skočit asi nahoru, ne? Hlasujeme pro další, já dám Fortressku, to jako v Minecraftu. Ne, dáme tu speciální. No jasně, že jo. Proč jsi tam ty na té fotce? Můj bože, má to zelené tričko, to nejsem já. Proč jsme někde tady v keři? Já jsem se zasekl v tom keři, kýde pomoc! Jak ty mám pomoct? To je jako vytáhnout. Jako myslel jsi, že mě vytáhneš, no a nepomohl jsi mi. Hej, bez děku, konečně máš domov. No a jsi teďka vzal drobásk, oveska jsme je chtěl vzít. Já jsem ten drobásek chtěl, chápeš, a ty jsi jak vysavač na ty peníze. Hej, boucha, ten byl můj. No tady nějaký tlustě, koukně to, on zabíjí ty lidi. No právě, a ty musíš utéct, ne, proč je zrovna po mně? Tlustěch, kde po Tlustěchovi? Budem kámoši, Tlustěchu. To nevím, jestli to bude kámoši bez děku, on jde za tebou! Jo, chci být kámoš. Podle mě ty nemáš kámoše. Cože? Kdo by chtěl být kámoš s tebou? Asi všichni. Ty bys chtěl být kámoš bez děku, on veska si, hej, koukněte, bez děku, koukej. Dáš mi prosím drobáček, já hraju na saxofon. Nedám ti ani chleba, ani kousek chlávy ti nedal. Kdy nedáš mi drobáček? No, nemám peníze, já to dostal všechno na kalpu. Hej, koukej, oveska si, kdy se může schovat sem, do té díra, on ho nemůže zabít díky tomu, to je dobrý. Lava! A jo, on je strašně malinký, přežijeme tady, jo, přežijem, fecka. Ty, my zatím pořád přežíváme, jsme fakt dobrý tým bez děku, teda ty umíráš, ale my jsme lepší. Já jsem ten nejlepší z vás, co tady mluvíte. A co jako umíš nejlíp? Asi zvracet. A fuj. Dal jsem si spin a padlo mi... Dívejte se, co mi padlo. Kde se dá ten spin, a to si dá taky? Kdo to je furt dává? Právo, máš tam takhle to kolečko a to je za těch 125 penízků. Já už taky spinu, uvidíme, co mi padne. Není tam ještě láva, že ne? No ještě ne. Koukněte, co padlo mě, nějaká kosa. Napadla právě, že nějaká knížka, kde? O, ne, láva! Jak se tady dostanu nahoru, jo, tady musíš, dělej! Já jsem tam začal plavat v té lavě, už mám strašně málo HP. Fakt, málo? No, nebudeš mě zhazovat. Kde jsme ty penízky? Počkej, myslím, že vás tohle dokáže zapalit, ale nevím to jistě. Jo, dívej se, co mám taky, já mám taky něco ohnivého. Mňam, napiju se pití a počkej, mám tuhle tu pistol vlastně, a jak se používá. Oveska si, pozor. A jo, víš, co jsem zjistil, to jídlo ti dodává HPčka. Já se
bezďák a chudák bezďák. Fakt to dodává HPčka, to je dobrý. Já to přežil. Pozor na bezďáka tak zle, co ti udázal, to se jí zabít. To byl jenom vtipky, to byl jenom sranda, já nechci spadnout do hlavy, pomoc! Pojďte někdo sem, počkej, jsi tu na místě. No. A jo, oheň, viděl jsi to. Počkej, tak já taky zkusím na sebe, na tebe tady tohle, pojď ke mně. A tak, vzal ti to životy. Pane, mi to useklo nohu, ale neobral mi to životy. Zkus to na mě, prosím. To nejde použít už znovu, dejte na oceán, jak může být láva v oceánu, z toho se stane obsidian, to bude spíš jakoby podle obsidian, ne? A jo, ukáž, ne, to je vysušený oceán. No to není voda. Já mám žízeň. Ty jde slas mi z hlavy. Jo, hned na té hlavě, já jsem na ty slesl, to bych si zašpinil boty. Cože, že bys si zašpinil boty o moji hlavu, co to meleš za blbosti? Moje hlava je čistější než tvoje boty. Ba není, se kouň na svůj ksech, ten je pěkně spinavý. No, oveska se mě neuráží, mě to mrzí. Ty jsi mi usekl nohy celou hru, vidíš to? No, ty fakt nemáš nohy, jak jako chodíš. Já nevím, jako pořád ještě, jak kdyby ty nohy ne, ty chodidla, chápeš? Tady je nějaká holka, ty se s ní dotýkáš. Kam zmizla? Jak jsou tak vysoko? Tady koukej za tebou, má bílý sluchátka. Kaš, a jo. Nazdar. O bocha, skáčej, skákej. Co se to jako děje bez těch, jako my se na zem boostujeme, to je hustý. Já tě schodil. Já si stranu bez těch, jako tě nesnáším. Já tebe taky ne. On tě shodil do lávy. Jo. To máš za to, že jsem mu vysmíval a dělal jsem mu na schvály. Kde řekni něco tomu tvému kamarádu, ať toho nechá. A my nejsme kamarádi. S kýdem seš, ne? Já nejsem kamarád bezďákem, co tam mluvíš? Počkej, koho kámoš je vůbec bezďák, tak proč tady s náma? No s Oveska jsem. Ty jsi tu se mnou, ale já jsem tě nepozdívat, jsi mě musel sledovat. No možná. Někomu jsem něco uřízl, kde nemá, ty nemáš nohy, jak kdyby uřízl nohy, koukejte. Dívej, tak chodím, co to je? A to je vtipný, kde? Ne, ní to hodně bolí. Jak jde, uříznu nohy, uříznu se mi od veskasu a pak je uříznu bez Jákovi další kolo. No to určitě, na mě se netrefíš. A co když mi třeba uřízneš teďka něco, kdyby znova? Myslíš, že mi to třeba uřízne celé nohy? Ono se teď už nedá použít, nebo jo, dá počít, tak pojď ke mně. No, stojím tady. Mám pocit, že to nic neudělalo. Asi jenom nohy to uřízne, no. No, jakoby chodit, ale pořád můžeš chodit. Hej, ten typek je výš než mi, jak to, že jsme nešli tam. A jak jsi tam dostal? Ne, my umřem. Ne, umřeme, když tak to vydržíme, dáme si však jídlo, jestli nás zasáhne ta láva. Počkej, to bez nějakou počce pustíte, skočíme k němu, ne? Jo, počkej, co děláš? Já jsem tady! Kone se neuhozel, to je ne, už to vyprší za fuku, nice! Jo, já přežil. Bez nějakou, pojď ke mně, mám pro tebe drobáček. Drobáček? Ne. No, pojď ke mně, nehýbej se. Jo, kde je? Tak! To já nemůžu chodit, co z toho udělám? Dáme ten les, ne? Jenom to obíčko a uřízl jsem ti nohy bez jako. Já mi uřízl skoro všechny nohy, dívejte. Pojď se na něho, ty jsi mu uřízl kdyby i celé nohy, nejenom chodidla. No jo, to asi moc chodit nebude. A nechceš mi říct, no i břicho, abych neměl hlad. To asi ne bez jako. Prosím. No to nepřezvěř, když jsi zbejen hlava, tam nebojí moc skákat. Jo, a hlavně jak by si mohl žebrat. No já jsem spadl, já jsem asi mrtvý. A jo, to máš pravdu, hezka. Teď jsou pořád nějací týpci, kteří mě zhazujou, chápeš? Oni stojí v té cestě a potom nemůžu skákat, ach jo. Pořád ale žiješ. Bez jako! Já tě schodil. O můj bože, bez jak mě zabil, zase! Kid spadl. Mně se bude skákal bez tajna, za to může bouchat. Čau, kámo, kide, jak se máš? On vypadne, kotové jsem umřel. No sakra, umřu. Ne, proč tam musela stát ta holka? Vy jste umřeli oba vynůbové. Jo, já jsem umřel taky, protože tam nějaká holka stála. A ona mě nechtěla, aby skočil. O můj bože, ahoj. Hej, kde jsme kámoši? Možná nejsme. A když jí koupím banán? Banán? Tady na prodej banán. Tam měl dej. Já ho nemám. No co jsi to koupil, tak stoupni do toho. Chceš pizzu? Ne, stoupni do pastě. Kde máte banán? Tam byl najít do toho nějaká zombie mapa, koukejte na to, tady je zombík. My se tady ještě pořád v těch listech. No tam jsou peníze. Tady hoří auto, a to ti nedává damage naštěstí. Vevnitř jsou prachy, počas. Já jsem potřebuji dostat. Teď se nedá protáhnout, jo, dá. On mi to někdo vzal. Nahoře jsou peníze. Já si teďka umřu předčasně, protože jsem zjistil, že v té lobby tam je něco za prémium, jak kdyby zdarma. Já vím, že ty máš prémium, protože jsi pay to win hráč. Ne, ty kupuješ více za robuxy než já. A co to je prémium? To znamená, že platíš peníze a máš za to ve věci zdarma, ale to je za pravý prachy. To je trapný. Jako docela jo, bez děku. Bez děku, koukej. Co to je? Můžu si. Až mi to dopustí, já mám žízeň. No, to nic neudělalo, co to je? Já nevím. Není ti zima? Trošku. Tak koukej, už je teplo. A,
Aspoň už jsou nohy temnou. Ne, lava. Oveska, jsi šel na špatnou střechu, no, tvoje chyba. Já to možná přežiju, sleduju, jak ještě takhle skáču, tak jsem to přežil. Děláš si stranda, že jsi to přežil, ty noobe. Jo, my jsme přežili. Já nejsem noob, hoši, já jsem prostě odskákal. A kam jsi jako měl jít? Kde jsi vůbec ty? No jsem v obytku a jsem umřel. Kdy tu míra úplně pořád, no měl zajít asi na střechu toho baráku, ne? A co tady tohle, nějaký teamwork, to je, proč to tady máme dělat? To je z ledového království, taková ta Frozen, chápeš? Jako vypadá to hodně ledově a studeně, a co tady máme dělat, tady jsou nějaký slobové, tady nějaký panáček, máme jít k němu a říct mu něco. Jo. To je nějaká korunka. Podle mě ho máme přesunout tady do toho X. Jo, jdeme. A jo, tak to zkuste, no. Proč se tak glitchuje? Oni to převrátili, ti noobové, jak se mám dostat nahoru, no tady jsem měl dostat na ty schody, o můj bože. Ne, pomoc. My umřeme. Já jsem tam, já jsem nahozen, noobáci, kde jste? Jako chyde, bez jak to úplně zase zkazil, bez jak zkazí všechno, on všem jenom ubližuje. Jak já? Zase já, jo. Ty přežil? Kde my asi jediní dva to vyhrajeme, sleduj. Já taky žiju. A já se na vás teď dívám. Počkej, bez děku, ty dlouho žít nebudeš, bum! Au. Já se na vás teď dívám, ty co zapaloval. Zapalil ho, to nezabilo, on má si tvrdý kořínek. Ten týpek má nůž, ne to lopatka. O můj bože, co se tam jako děje? Sleduj, on může stavět, to se taky pořít, to bude asi za Robux, ale on může cokoliv postavit, teďka postavit tuhle zeď, aby jsme mohli přežít, jak jde ty si trošku tam dole, ale... To je jedno, to stejně končilo. Můj bože, Kid fakt přežil, chápeš, on to má asi fakt pod palcem, on ví, kde má skočit a kde ne. Já nevím, jak to Kid může jako zvládat, když on je hrozně malej, tak jak to, že vyskočí tak vysoko. A tak třeba je mrštný nějaký. Tam je si kanion, ne? Tam je bridge. OK, já jsem dal kanion. Ten boss vypál líp, já jsem dal také bled. Já teď něco koupím za Robux, to stojí 35, je to nějaký žralok, co to jako je? Zase ty listy, na co, kdo tady, ty listy tady někdo musí dávat, mi neříkejte, že to je normálně. Hej, tady ten žralok, pozor! Co s tím žralokem? Jako kousne. Bez děku, běž k němu. Kde je žralok? Ne, on nic nedělá, sleduj. Pojď sem, žraloku. Au, počkej, on tě kouše, ale to neudělal žádnou animaci. To je jako nějaký baby salk, nebo co to je? Já jsem v lávě, ne, a umřel, o můj bože. Já tě schodil zase. Jako bez děku mě ubližuje, já bych udělal petici o tom, že vyhodíme bez děka z naší kamarádské skupiny. Ne, to nesouhlasím, to pak teď budete souveskat ten dva na mě. No tak mě vyhoďte, no, nubáci, nic jiného nezmůžete. Otevřel jsem si tu premium blbost a zaslal jsem nějakou loď. Hej, ovečka, si tady nechceš bez děka, ne? On mi dal drobáček předtím, ale jako smrdí, no, to bych musel nějak vyřešit, musí se nějak okoupat. Jako bez děk smrdí fakt hodně. Ne, každý má na bodo, není prostě bohaté, ty jsi mu za to směješ. Ne, to ne. Když se potom další spiny, mě zase padla ta knížka. Ok, já si dám zase spinu, jo. A co mi jsou ty knížky hnusné, bom, si zapálím. A co padlo mě, koukej, lékárnička. Se hodí, ty dostáš tak dobré věci, dostám také blbosti. Já jsem umřel. Závod, to vypadá dobře. Chceme tady dát tu loď, můžeme to zkusit. Tak ji tam dej. Pojď sem doleva, zkusím spawnout. Jsi mě někam hodil. To auto se nedá řídit, tam se to dá řídit. To je taková ta dláha, jak to jde z jedné strany na druhou. Jo, tomu se nějak říká, no. Dropovací dráha, ne? To slyšel z kde? To jen vyhodil, neslyšel takový název. Tak to je jako dropper, ne? Takový ale autíčkovej. Tak se tomu asi neříká, ale jako existuje to. Říká, jsem to slyšel od Kida. Já jsem to neříkal, co si vymyslíš? Chtěl jsem znít chytře. Ty jsem dělal se blbečka. Ne, nedělal jste blbečka, já jenom jsem chtěl znít chytře. No, nezní chytře, stejka ty nějak blbecek. Nech to, Kide, já tě zamrazím, pojď ke mně. Čum to na tu loď? A kde je, já ji nevidím. Tady v ruce, co mám? Ona dokáže plavat, nebo něco dokáže? Nevím, nedokáže, asi to je blbost nějaká. Kide, budeš něče urážet? No, nebo, to je na mě tvoj. Uřízl jsem ti nohy, to ani bude stříplný, přijde jako normální, takhle sekat lidem jako nohy, jo. Přijde mi to jako sranda. No a mě to se nesmál, pokud diamant, vím. Diamant, třeba tam budu první, no ten typek asi je přede mnou. Uviděl jste mýho peta. A ty máš peta bez děku, ukáž. Co to je? Dívej na ně, normálně přišel a řekl, že chce žebrat. Kde jsi jako v záběhu chtěl taky? To je free pet. O můj bože, kde se dá vzít, já chci taky nějakého peta. No já jsem se připal na nějakou jejich skupinu, tam byl kód. O můj bože, jako žádný opět a nebám, vlastně nějakou pak taky koupím a co přidává. O nic, možná peníze. Já zahraju radši na chytaru, kde koukej, jde mi to, pam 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 pam. Já jsem má tolik itemů, já nic nemám. Udívej, co mám já, pojď.
Já mám zbraň. Au, nestřílej to do mě, nestřílej to do mě. Já to zabiju. Opovaž se. Jo. Neříkej mu, ať se opováží, on se fakt opováží. Prosím tě, bez nějak se bojte, mě nikdy nezabil. Vypěte, zachraň mě, pomacává. Co budeme teďka dělat? Jo, já to přežil. Všichni jsme to přežili, proč máš benjo? No, protože jsem si řekl, že si dáme takovou pohodovou atmosféru. Tak hlavně nehraň, to bude znít úplně hrůzně. Co, já umím hrát dobře, co kecáš? Neumíš. Ho, co budem hlasovat? Jo, to na boku, prosím, já chci jít jídlo. Nalevo. Mikrovlnka, hlad. No, můžeš ukradnout a zároveň tam máš sendvič. A tady máš slurpí nějaký a telefon. Mňam. No, co žereš bez děku? To je to žlutý. To je telefon bez děku, ty žereš telefon. Aha, tak. Jsem si říkal, to chodám divně. Jako, telefony se fakt nejí bez děku. A myslím, že jo. Ne, fakt ne, telefony nejsou to, aby se jedly. Tam jde nějaký jídlo. Kdo ho mám si vyčarovat bez děku? No nevím, co koupali mi ho. Pojďte radši tady nahoru, já po vás vystřelím. Střílím, pozor! Co to je? Ty jsi zabránil toho týpka, ten týpek spadl dolů. Jo, dobře mu tak, ať mám místo já. To ne sobecký. Jako je to sobecký, kýdy, ale ty máš snou problém. Tak. Pusťte mě nahoru, já chci nahoru. Ne, nejdeš nahoru bez děku. Ty jsi mě zhodil. Já nevidím. Jo, já jsem nejvíš. Ten tvůj tlustej zádek bouchale. Ty skáčeš na bezďákovi, to ti budou potom smrdět nohy. A tam by už smrdí i tak, takže. A musíme se jako, tady přežijeme asi nejvíc, no, stejně jsme přežili. Ta mikrovlnka byla taky dobrá, ale výška, takže bychom přežili skoro kdekoliv. Ale v té mikrovlnce byl toast, abych si chtěl dát ten toast. Pozdě, měl jsi na začátku. Vlastně nic ne, já si to pak nepotřebuji. To byl hamburger. Cože, já nepotřebuju toasty, jak to myslíš? To je tlustej dost. Já nejsem, oveska si, že nejsem tlustej. Záleží, jak definuješ být tlustý. Kde podle tebe jsem jak moc tlustej, 1 až 10? Jako obezní. Takže 3? Ne, obezní znamená, dívej se, ty máš člověka, který má jedmi normální šířku, jo. Potom máš člověka, co je tlustý, pokud máš člověka, co je mega tlustý, a potom je člověk, co je obezní, to je jakoby to maximum, co můžeš dosáhnout. Ale pak může být ještě jakoby podvýživený, a to jsem nejspíš já. Ne, podvýživený je právě, že na té opačné straně to by znamená, že bys byl strašně malinký a málo by si jedla, tak. Může to asi nedá skočit, nebo co? Dá ty nube, už jsem to skočil. Já taky. Ne, ty jsi právě, že ten obezněk říká kit, ale aspoň si něco dokázal, víš co? Ty máš jetpack? Bez jak umřel, koukně mu říznu nohy, pojď sem. Sakra, nešlo to. Já tady skáču parkour. Jak to, že máš jetpack, jsi se ani nepochlubil. To už mám od minule, koukně ho zamrazil, Měl se zamrazit, jak třeba skákal, on by tam potom zůstal a umřel by. Jenom žádný, jak se skáče s tím jetpackem, jak se s tím lítá, kde ty jsi umřel? Jo, protože bez těch noh se nedá skákat, ale to nechápe, co si mě nesakej. To mě strašně mrzí, dejte Alien Invasion! Tak já tam to dluhý, aby to nebylo. Ty dal to, no ale stejně to jak jde. Skoda, jo. To jsou mimozemšťani. Jo, ukáž, dělají vůbec něco. Tvoje máma je mimozemšťan bez děku. Jo, to možná je. A hoši, oni nic nedělají, ale dívejte se, já jsem v nich. Já jsem v těch alienech, oni nic nedělají, takže to bude asi fake. Já vím kam jít, tady na tu. Ale pohoní si, láva. Vidím, nube. Čekaj, já zkusím sláně skočit sem, třeba jestli to půjde. Já se tady zaseknu, co budu dělat, sakra. Au, já umřel. Já žiju. Ty jsem docela vysoko, sledujte, já jsem na tom baráku. Počkej, já skočím tady, o můj bože, já umřu, nemě tady jde vyskočit, jak jsem vyskočil. Musíš nějak se snažit, kdyby nebuď úplně u toho, ale trošku zatím a potom skoč, a tak já jsem vyšší než ty. To je pravda, tak já tam vyletím jetpackem. Aha, tak vidíš, jak se používá. Ne, to nefunguje, vidíš. Aha, ty nemůžeš kdyby jít víc než si. Pomoc, vylezu sem. Tam jsi měla přežít, no, přežili jsme úplně všichni, já, ty. Ale Kit a Bezďák umřeli. Kit a Bezďák jsou důbové. Pane vtipný vůbec. Tak proč pořád umíráš? Proto jsem jednak se vyhlávat dneska. Někde jenom chceš ty bouchale. Dejte tu zahradu, to ještě nebyla, nebo ten hrad já dávám hrát. Tak já taky, ten hrad vypadá zajímavě. Jako vypadá fakt skvěle, koukujete na to. Tak my se musíme dostat, ne, tak ale rozsypány, to jsou prostě ruiny. Tak musíš vyskákat tady na ty kameny nahoru. O můj bože, Bezďák byl z někdy v hradu. Ne, nebyl, a teď mám kafe. A ty máš kafe, cože? To se máš docela dobře, ne? To jsi nikdy na ulici neměl. Já mám zbraň a to tě zabiju. A proč jsi jako zabíjel bez děku? Já ti nechci ublížit. Já jsem koupil pravou zbraň a mám chuť na vepřovi, tak stůj. To smutíčko stojí 25, já si srandu. Počkej, stůj, já ti ukážu. No, ukáž tu zbraň bez děku. Bum. Co děláš? To byl nějaký prank? Jo, to byl prank. O můj bože, bez děku to nebylo vtipný. To bylo. Čau, kide. Čau, neselkej. No, víš, co s tím mám? Jo, vidím, je to fakt vtipný,
Tak pojďte sem, kde vybustujeme se rychle. To přežijeme i tak, dívejte se, běžte se postavit mi na to zábradlí a ta láva, no vidíte. Ale víc se vtipnej tvůj hrůfej ksicht. Jo, to jsou nějaké velké urážky dneska a to máš asi za to, že jsi pořád sekal. Ten tvůj ksicht je fakt hnusnej bůh, ale. No, proč mě tak urážit, já se snažím jenom vyhrát podlahé láva, vy jste na mě tak zlí. Já na tebe zlý nejsem, zase hrajeme Island Invasion, však to už jsme hráli. No to už bylo, no doufám, že pak bude nějaká jiná mapa, počkat, my jsme nebyla vevnitř, tady v tom, té chatce. Sedím jak to, že ti alienové, ale jakože ti mimozemštění se nehýbou, by ještě mohli brát ty lidi a tak. To bylo dobrý, no kdyby zabíjali, kde pojď za mnou, ať ti řeknu kam jít, za to, že jsem ti ubližoval, tady musíš na ten sloup. Já vím kam jít, já nepotřebuji poucovat. Ty nechceš moji pomoc, ať ti chci pomoct jako kamarád kamarádovi. Tak si pomáhaj komu chceš, já to nepotřebuju. Kde seš pomoc, toxic? Pomoc. Bez děku, kde seš? Mám se umřel teďka. Ne, bez děku, jo, super, bez děku přežil. Jo. Já taky přežiju, koukej. A já taky, no tam asi ne, musíš se dostat nahoru. Tady vylezu nahoru, tak a tady počkám. No, tak to už přežiješ. Useknu někomu nohy, kde tobě? Neusekne, protože mám usekli. Bez děkovi. Ne. Pomoc, co mi zas usek nohy. Bez jak už je taky nemá, dívej se, jak je bez na tom špatně, on nemá ani jakoby celou nohu. A ty taky už nebudeš mít. A jo, jak to, že my se vrátili zpátky, tak to mi nechytíš, počkej, pustím na tebe loď, bum. Ta loď nic nedělá. Já nevím, co má dělat, úplně na nic ty věci. Co dá ta loď, to jsem si nevšimno. Wow, co je tohle za mapu pro boha, to je hustá. Kde ty jsi v pubertě, ne, ti nějak přeskakuje hlas. Oj, pojďte do prostřed. Pan se z puberta, co to říká, nesoustřeze. Jako kdyby jsou čtyři, jak by mohl přeskakovat hlas. A co to je? Mně se otevřela nějaká díra, vidíte. Máme tam jít jenom na půl minuty. Tak kde? To vede jakoby ven, takže. To jsou akorát jiný východy. No, tady ještě něco, tady dole, tady tak nic není. Pojďte nahoru. Ten otevřel se třeba něco úplně nahoře. Ten zepřík 10 sekund, rychle. Já už děláme to stihnu, jsem tady, haha. Tak, a já taky. A to jsou všichni, to je voniče. No tak to jsou vykradači, dívejte se, my jsme to celé pustili, jo. My jsme se tam museli obětovat, oni se prostě počkali na žebřík. Hej, kide, za tak jsem na tebe hnusný, nechceš jakoby užitnout nohy nějaké téhle holce a můžeš je pak čuchat. No a ty nejsi zadní hezký holky, to je pod mou úroveň, dívej se nějaká hnusná blondýna, pak zrská, no fuj. Jak po tvojí úroveň, zrsky jsou super a blondýna taky, dívej se. No, mě tam moc nepřijdou sedět na její obličej, tak jsem neumí ani namá. Tak zavřeš oči, já nevím, a ty máš moc velké standardy, to nemůže mít menší než ty. No, mám, ale nebo s takovýma hnusatkama. Kde víc vybíravější než já. Oveska si nebuď smutný, ale když já ti uřízl jejich nohy, tak si najdi ty jejich nohu, oveska se můžeš jí čuchat. Ne, to je pod mojí úroveň. Dejte elektrickou věž, ne, nebo Dunecast, to je hustý, ty mapy jsem nikdy neviděl. A jo, a to je zase společná práce, tak uvidíme, jestli to dáme nebo ne. Oni nechtějí spolupracovat. Jako nechtějí, no. To holka má na zadech preclík, mňam, bez jaku, dej si. Preclík, pojď sem, která to má. Jedna z nich, nevím jaká to má, tady ta s těma blondětýma vlasama a černým oblečením má na zadech preclík. No tak nahoře si ji ochudnám. Já jsem nevyšel nahoru. A to je strašná vejška. A dneska jsi umře? Já jsem už umřel. Haha, ne, mě taky zhodili. Ne, já si nic mal, pak jsem taky umřel, můj bože. No vidíš, to je těžké, tam prostě stojí a lidi na tom žebříku a ty se snažíš přeskočit, tak spadneš prostě dolů. My jsme přežili s kidem, vy jste noobové. Sleduj, tě věci, co mi padlo. Mám další den dáreček, to je za ty prémium, ukáž. Sleduj, frisbee. Hoď, chytám. To fakt neháze, to je dobrý. Tak ber a házi zpátky. Budeme hrát frisbee během toho podlahé láva. Tak můžeme, bom. Ne, ten typek to zabere, doufám. Ne, nezabral naštěstí. Konečně mě nebudeme je otrovat, že mám si jít hrát ven, když si budeme hrát takhle. Dobrý cáho, ale ty, že se bum. To bylo trapný. No, tak ty jsi moc daleko, já to nedohodím až tak moc dobře. Já dohodím, koukej. Wapa. No tak zkus. No a ty jsi zase přiblížil. Vidíš, jako hodil jsi to sem. Fajn, házej, na co mám haslovat? Under the sea to už bylo, ne? Pojď na Craneside, představ si, že jsme byli úplně nahoře a tam si hráli s tím frisbee. No to ne, to bylo Squid Game, to bylo lepší. No to nebylo ze Squid Game. A jo. Ty, počkej, jak víš, to je vůbec Squid Game bez děku? No mě tam pozvali za to, že mi dají nice. A ty jsi tam šel? No jasně, to zdarma. A vyhrál Squid Game, no kolika ty byl? No, jsem byl ten dědek starý.
Počkej, bez nějaké výherce Squid Game? No ne, majitel Squid Game. Jo, ten dědek byl ten stvůrce, co to celé vytvořil. O můj bože, já jsem se spadl. Ne, ne, láva! No, to celkem vyspojiloval, tetka. Já jsem mrtvý asi. Kdy jsme oba mrtví? O můj bože, to bylo fakt těžký. Obecně jste nějaký tank na tom premium, díval ses na to? Jaký tank? No jo, dívalo mi, nepadlo. Počkej, já to mám zase, dívej se. Mám nějaký ten, hasičák. Jako tak tam zkusí ten tank, ten je hodně hustý. Použij to. A co to dělá? To podle mě uhasí někoho, když hoří, to je dobrý, to se bude hodit. Sklaď mě. Tak jo, tak pojď sem, pak jsi tu na místě. Já jsem zjistil, že já musím umřít, aby to pokaždé dostal ten dáreček, takže já možná budu asi na konci teďka párkrát umírat. Jak mám koupit toho peta? Já bych si chtěl taky koupit peta. No to je tady, za viny. A jako už mám ale hodně vinu bez děku. A jo, ten je magma pet. To je nějaký kód. Jak mám získat toho slime peta? To za 50 vinů se podívej, když si já dám vlevo dole toho slime, tak potřebuji 50 vinů. A já už to ale mám, ne? Nebo jak zjistím, kolik mám vinů? No těch máš 41. No tak to získám, nube. Já mám jenom 31, můj bože, ty máš víc než já. Jo, já mám o 9 víc, ty nubáku. Vy jste loznitla je halde. Nejsme, já jenom tuhle hru hraju už od dětství. Tak potom neměl žádný dětství. Co, já jsem měl dětství, kde? Jo, jasný, a jaký dětství, já jsem ne. Zase jsem spadl, ale tak aspoň jsem dáreček. Ty máš špatný dětství, kde? Já mám úžasný, ty měl špatný, ach jo. A já taky spadl do lávy, sakra. Hlavně nemáš žádné kamarády, ne, když jsi byl malý bouchale. A já mám hodně kamarádů. A když jsi byl malý, teďka jich nemáš hodně, ale když jsi byl menší, tak aspoň měl nula. Ne, měl jsem jich hodně. Zdroj. Mia, pak. Ty, Mikey, Riley, hodně kamarádů. A kdo ti to může potvrdit, nebo já nevím, jako, my jsme se třeba s tebou nebavili, když ti bylo tak 4 roky, možná 5. Ale Riley se se mnou bavil už o 4. Jo, ok, tak to Riley měl asi dobrou výdrž. No dívejte, mám draka, dívejte. Ukaž bez děku, on má fakt draka, to je hustý. Jo, to bere. To mi padlo. Jako, to je docela fakt dobrý, to je Titanic, pozraž, se nepotopí do lávy. A jak měl jako Riley dobrou výdrž, tak jako bavit se mnou je těžký. Jo, celkem jo, nicméně jdeme si zahrát frisbee. A jak je to těžký, veskaz asi ten diamant, měl ukradne ten týpek, ten můj diamant, kde? Jo, mám ho! Když ho stejně koupí za lobuxy, pozbav ten diamant, tak ho nám. A co, ne, já jsem se ho získal poctivě. No, ty koupíš stejně ty peníze za lobuxy, tak ho můžeš nechat nám. Kde, nechci si ušetřit robuxy. Stejně utlacíš miliony, tak buď ticho. Ne, nech toho kde. Hasím tu lávu, sledujte. Myslíš, že ji uhasíš? Jo, třeba jo. A doufám, že neumřu. No teba uhasí tebe, spíš ta láva. Chytej frisbee. Jo, to chytám, oveska si neuspěl do lávy, jdu pro něj. Nemusíš, já mám šet náhradní. No, děláš si srandu, jako tomu umřel. No tak to si bot. No tak jako já ho chtěl chytit, ne, asi by se nespalo, to je z plastu, to by se roztavilo. No, to by se roztavilo, tak já pokaže dostanu jakoby další, když si otevřu ten balíček. Já si srandu, myslím, že o něj přijdem. Ne, nepřijdem o něho jen tak. Jo, mám to frisbee. To máš bez děku, tak mi ho pojď hodit, až tam budu znova. Jo, já jsem se bral teď. Bez děku ukradla, ať to vrátí, ne? Ne, se může nechat, já ti říkám, že mám náhradní. Hej, chytej. Chytám. A frisbee je moje, díky. Co? Můj drak tě sežere. Ty mě sežereš? Ne, můj drak. No to určitě nějaký tvůj trapný plastový drak by mě mohl sežrat. No tak uvidíš. On má jako lány od vlaka. Ne, to je hračka, kde. Není, se podívej, kde. Já jsem nahoře, já jsem musel někam koukat. Já jdu za tebou. A ten drak může létat, nebo co? Kde tebož mi ten diamant, co vůbec dává? On dává nějak hodně bodů, myslím. Ach jo, já jsem byl taky minule druhý. No to je můj drak. Hej, oveska si chytej frisbee. A jo, počkej, ne, je v lávě. Já jdu pro něj, pojď sem. Ne, ty jsi mi malem zhodil, můj bože. Bez jako ten drak nevím, jestli lávo těsnej. A není. Bez jak umřel, kde? Chudák bez jak ty to zhodil, vypadne ode mě. Počkej, hotov, já po něm dám hasičák. Ty jsi mě sakl jednu louku místo nohy. Ty páš štipně. Ne, jsem chudák, co dělat? Jako vypadá to tak docela chudáčsky, kde, no jako jsi docela chudák, promiň. Já vím. Ten hasičák fakt dokáže uhasit, dáme jurský svět, ne? Jurský svět, to mě mega zajímá. Tam jsem ještě nikdy nebyl, já myslím, že jako to už skončil. To tam byly dinosauři, počkej, bez děku, víš vůbec, co jsou dinosauři? Já nevím, to je tvůj pes. Jako, já bych chtěl mít jako psa dinosaura, ale kde co jsou jako dinosauři, vysvětlíš to bez děkovi? Nevím, nějaký takový obří chodící bobky, ne? Jakoby dinosauři jsou něco jako třeba psy, ale ty už nežijou, jakože žili třeba v roce, já nevím, tak jedna. Já jsem se pro ně v dinosaura koukal.
OK! Já jsem pro další balíček, dostal jsem, myslel nějaký nějaký trombon nebo co to je. A pokaždé, když umře, tak se mi ty věci vrátí, co jsem ztratil, takže pohoda. To jsi mě jako proměnil, ty bezďáku. Dráčku, zabij ho, zabij ho. A on fakt zabijí, co to dělá ten drák? Dělej, běž po něm. Bezďáku, nech mě být. Trhej. Pojď sem! No tak to zkus. Už jsem to použil a myslnul jsem. To je špatný. Ten drak je fakt real, já si myslím, že to je fake. On jako fakt lítá? Já nevím, tak lítal za ním. Jo, lítá, vynubáci. Ale to je takový ten drak jako třeba, když máš papírovýho draka na provázku, tak prostě když je vítr, tak lítá taky nad tebou, tak to je něco podobného, ne? Není, tady žádný vítr nefouká. Fouká tady vítr bez nějakou, když tady není vedro a je tady láva. Machy, jo, buď ticho. A tak si říkal, že tě zabíjel, ne? Jako já nevím, podle mě se mi to možná zdálo. Tohle je zase teamwork, pojďte na ty hodiny a musíme to zmáčknout. Já jdu s tebou bez děku, tak? A teď musíme někam jít rychle. No, ty jsme to teřili ostatním, to je fakt trouba. Tam nahoře, dívejte se 20 sekund, nevím, jestli vůbec stíháte. Já to stihnu, ty nuby, už jsem tady. A teď to musíme, teď se nedá vyskákat nahoru, tak počkejte nějaký fake. Počkejte, někomu uříznu nohu, pojď sem. Tak, ona přišla o úplně celou nohu, chudák holka. Mě jsi taky uřízl teďka nohu. No, promiň, promiň, Kidovi, ale ne, Kide, vidíš, jaký jsem kámoš? A Kid mě schodil, Kid mě schodil. Nezhodil, co říkal, jsi spadl Sunday z kaces. Au, Kide, po mě pomoct. Já chci mě jako pomoct, ten se ti nejde spavnout. Počkej, pojď sem dovnitř, bouchale, ti chci něco ukázat, čum, co mám. Co mi ukážeš, počkej, už jdu, ukáž, co máš. No nevím, to je nějaký trombon. Zmrý zlodil týpka, vidíš. Pomoc. To je docela hustý to udělat tak jakoby nahlas zvuk, že mě to zamrazí. Ty krása, tak až někdo bude skákat, tak to využiju, to je docela super, to je lepší než to frisbee. Jako jo, to frisbee je zabavané, ono spalo do lávy. Co je tohle za mapu bez děku? No to je můj nový barák, divej. Kde utíkej, láva. Jo, já ho zbězím. Dalo mě 10 milionů. Bez děku, kde jsem to vzal prachy? Půjčil jsem si. Děláš si srandu? Já mám pocit, že ve mně je pravý majitel, není úplně rád, že jsme tady. Ne, to ne, ten teď špatně. Jo, to je sluha, že jo? On vypadá jako ty ove z kasy. Nevypadá jako já, můj bože, vypadá jak ty spíš, takhle obézní. Ne, on má velký břicho jako ty. Ne, já ho zkusím zabít, třeba tady tímhle, víš, sám ten oheň, třeba... Umřu, ale zajímá mě, jestli to funguje. Mám zkusit uříznout nohu. On vás zabil, pozoroši. Bocha umřel. On mě zabil strašně rychle, myslím, že mu uříznout nohu, mě zabil. Ne, mě taky zabil, on byl fakt na jeden hit na zabil. Pozor, ta lava už je strašně vysoko, dávajte si bacha, kidi a bezděláci. Já si umřem tady v tom baráku. Jako tam se není kam schovat, ne? Není, no. O můj bože. Dalo se nahoře skoro, jakoby, že by si vylezl po tom žebříku. Jo, my jsme přeže. Počkej, frisbee. To bylo moje. Jo, vezmu. Tak se zeber, mě se stejně vrátil. A můžu si otevřít vlastně další dáreček, sledujte. Vulkan, nebo building site, ani jedno z toho nebylo. Vulkan. No, tak jo, tak dáme vulkan, ale co ono vyhrál tohle, to už bylo, nebo ne, nebylo, ne? Chytej, bouchale. No, tak házej, dělej. Hop. Mám to dobrý, pak si to hodíme zase nahoře, já tam budu první. Ne, já tam budu první. Já spadl, sakra. Kide, chytej frisbee. Tam, kamo házíš. Ty nemáš ruku, takže to nemůžeš chytit, ne? No, ty to děl na tvou stranu, to by nechytil v žádném případě. Dělej, kde zabero. Oveska si ty uhořel, ne? Já vím, já se snažím zjistit, proč nemám místo. Já mám by 10 věcí a nevím, jak se mám těch věcí zbavit, že mám třeba dvakrát nějaké stejné věci. V inventáři někde. No, kde je inventář? No to tam nevím, někde na boku není to třeba ten dáreček nebo tak něco. Já spadl, au, pomoc. Právě že ne, chápeš. Já teďka, když otevírám ty boxy, tak nemůžu tím pádem dostat ani ten tank. Takového. To je na nic, no ten tank by byl podle mě strašně OP. Ach jo, já se toho chci zbavit. A já mu nechtěl uříznout nohu, on vyskočil, nechytrej, kde ty umřel? Jo, úplně jak bezdák. O můj bože, kde jak jsi umřel? No protože, nevím, jsem nedoskočil. Jsi tak neschopnej, kde? Mě to tak mrzí. Věděli jste, že za 1000 vinů dostanete žebřík? A to bych chtěl, ale mám jako zatím 45 a ani těch 50 nezískám. A už jsem zjistil, jak kolem nás byl ten zelený plot, tak to je za 750. Vinu, takže to fakt někdo dělal na schvál. To nás jako někdo troluje, to je hrozný. Jo, neskuteční lidé. Jako jo, jsou fakt zlí. Já se vsadím o like, že vyhrajou tohle podlaha je láva. Jo, o like se sadíš. Mhm.
Vyhraju určitě. No, tak uvidíme. Jako tohle je strašně lehká, všechno mazeme nahoru a tam přežijeme všichni. Ne, lidi dají like, protože mi věří. Jo, stej nahoře, zastavím. To určitě bez děku. Lidi by dali like i tak, si myslím. Dívej, jsem taky nahoře. Jsem to ještě dřív než ty, úplně nahoře. Já tady začnu plivat. Foj, bez děku, tady chutný. Tady chutný. Počkej, veska, zase koukej. Bom. To by to nezmrazilo. Ne, sleduj. Bom. Co děláš? Já malem spadlo. No, ještě aby si spadl znova. Tady máš oheň na tebe. Kde ty žiješ? No, jsem umřel. Ha, takže kid like nedostane, ostatní asi jo. A ještě tě znova to nejde, já to musím nabít. Nech toho, nebo na to použiju všechny věci naraz. A like se dá sníst. O můj bože, bez děku, proč bys takový jedl like? Jo, to je jídlo, ne? Ne, není to jídlo. Tak to nechci. No, jako, ty nechceš like, tak ho nechtěj. O vysky, jak se dostaneme zpátky nahoru? Musíme umřít, tak počkej. Tak musí skočit do lávy. No jasně, ale tak to nebolí, já se aspoň můžu otevřít box, ty už chceš jít domů, jo? Jako asi jo, ty nechceš jít domů. Možná tak, už jsme tady dlouho byli s bezďákem. Jo, ten bezďák strašně smrdí, kdyby tolik nesmrděl, tak bych klidně tady zůstal, on hrozně smrdí. Kde ty jdeš taky? No já jdu spám a tak jdem. Jo, a neříkejte to bezďákovi, bezďák už běžíme za tebou nahoru. Jasný. Běžíme. Já jsem umřel, jo. Tak můžeme jít to veska si, jdeme, východ je tady, kde jdeš? Kam jdete? No bezďák asi taky umřel. A můj bože, no nic, já jdu domů a vy nakupujte nám poukážu teďka CZ.